čauky, já jsem tady Pavlos Carlos a je tady se mnou Dek. 77. Ano. Takže jo, my jsme si pro vás připravili jeden challenge. Jmenuje se Mixer Challenge. Takže jo, my nemáme takový ten mixer, jak se to jenom přiklopí a rozmixuje. Máme tyčkový mixer. Men s Dogem to dělali taky. Ne, s Dogem to dělali takové. Jo, v mixeru. No, Hogi to tak dělal. Jo, tak vyndejte. Takže jo, takže budeme smíchávat hodně věcí. Takže jo. Dám zatím na bok. Ty rozkráje ty koblihy, já si ještě skočím pro jeden nůž. Ha? A my natáčíme, takže pryč. Takže jo, no rozkraj to. Ne, počkej. Řízni to. A ne, linku, ať ne to. My jsme ti to taky chtěli dát, ale nedali jsme ti to, ale můžeme ti to pořád dát. Tak. My to budeme dělat jenom z půlky, protože vážně nevíme, to co... není půlka, ale no. No tak ještě jedno. Ať bacha na linku. Bacha na linku. To máte jedno. To je. Já si umím se. Takže já tam naliju tady tu fantičku. Takže jo. Tak. Jo, to je hnus. A ještě ten spray, tu pepsinu. Ale té pepsiny tam moc není. A teď jdeme mixovat. Ty vole. A to bude všude. Ne, nesmíš to zapínat, až je to ponořené, jo? Zvládej se, jo? No. No ti říkám, že bude cakat všude. Pájo, vidíš, to caká všude do vzduší. No, tak. Ještě trochu, to není pořádně. Přikryj mi to tak z vrchu, jakoby rukama, no. To smrdí. Ne, já to mám na půlce. No tak, jste chtěli to... Tam ještě trochu, tam. Chyt ten kousek toho rohlíku. Dobré. A to ještě je. Tady je kousek. Tady. Dobré. Tak. Já to mluvím. To Jdeme nalívat. Jdeme. Ne, počkej. Opatrně to nalí, ať to není na zemi. Opatrně. To mám ruku, to je akorát. To stačí. Mně toho dáme trochu víc. Tak jo, tak klidně si toho dej, kolik chceš. Takže jo, a to už bude asi konec challenge, takže na zdraví. Počkej. To je dobré? Nazdar. Dobré, mám to končit? Jo. Nadar. No, hned